Já vás zdravím u nového videa. V dnešním videu bude info moje Vindexova, Rizzlerova. Dnešní video, jak říkám, info. V pozadí vám můžete slyšet hudbu. Pokud ji budete chtít, tak napište k videu koment, jak se jmenuje, já vám to pošlu. Info dnešní bude o tom, že já jsem si vymyslel takovou věc, že bych mohl natáčet takový jakoby 10minutovky a bude se to jmenovat 10minutovky s Vindexem a budou to prostě různé hry, bude to vždycky 10 minut nějaký hry a bude to 6, takže dohromady hodina. Doufám, že když se vám na to bude dobrý ohlas a bude se to líbit, tak budu pokračovat. Budu dělat další 10 minutovky. A k čemu bych se chtěl ještě dostat? K odběratelnosti. Odběratelnost malá. Chtěl bych vás poprosit, pokud se vám to video fakt líbí a chcete takový dál a budete fakt za to rádi, dejte ten odběr. My za to budeme ještě víc rádi než vy. Snažíme se to s Rizzlerem, no snažíme, my už to všechno jenom dáváme do HDčka, do ničeho jiného než do HDčka to nedáváme. Budeme za to fakt velmi rádi. A s Rizzlerem plánujeme určitě taky nějakou informačku, žádná tady na kom kanále ještě nebyla, takže nějaká bude. A možná se v ní doslechnete o tom, že to jsem vymyslel já, Rizzler o tom ještě neví, že by mohly být vánoční speciální videa, ty by byly od 20.12. do 24.12. každý den jedno. 24.12. by bylo takový úplně nejvíc speciální, ale na tom se ještě budeme shodnout s Rizzlerem. A pokud se vám teda to, co jsem teď právě řekl, ty vánoční videa líbily, tak určitě napište do komentářů, jo, to bychom chtěli, nebo dejte like nebo odběr a budeme za to velmi rádi a budeme v tom pokračovat. No tak jo, to už bylo pro dnešní informačku ode mě vše a uvidíme se u dalšího videa, možná že u mé 10 minutovky. Ahoj!